Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Ano, už je to tady, v pořádku. Takže hezký, krásný večer, vážení posluchači. Já vás moc zdravím ze Svobodného vysílače Studia Plzeň. Je úterý, dnes 24. a to je přesně ten den, kdy tu máme Miroslava Zelenku. A dnes se budete divit, opravdu došlo na to, co Míra slibuje už asi tak 2 roky, a to je to, že ho uvidíte naživo. Já vás ještě nechám chviličku vycukat, abyste si pěkně sedli k tomu počítači, pustili si ten obraz, pustili si tu televizi, abyste viděli Míru prostě konečně taky zase jednou jako všechny ostatní, kteří tu jsou na Svobodném vysílači v mém studiu, jsou naživo. Tak a jdeme na to. Míro, já tě tam teď takhle krásně pustím a ještě to tady. Míro, ještě jednou naživo, ahoj, čau. Dobrý večer. Tak, to je krásný. Akorát jsem si musel uvědomit jednu věc, že tam, co se tam vidím na té obrazovce, to je se zpožděním, takže... Na obrazovce by to nemělo být celkem se zpožděním tady teď. Jo, je to se zpožděním. Nepatrný zpoždění, ale to je jako úplně krásný. No. To je tak pár milisekund nebo půl sekundy maximálně. To je v pohodě, to se nic neděje. Já jsem prostě podlehl psychickému nátlaku. Ano. Protože jak jsem měl teď ten pořad, to vize 2020, tak lidi nějak mě přesvědčují, že je to lepší, když jsem vidět. No tak jsem... psychicky nevydržel, objevil jsem se. Akorát mi mrzí ten zvuk, že je fakt trochu horší, opravdu je to takový bez vejšek, nevím, čím to je. Já musím vysílat přes notebook, kde mám webovou kameru. Já pokusím se do příště to nějak vymyslet. Dobře, je to nepříjemný. Ten mikrofon prosím dej ještě trošku níž, aby to tam nebylo, ono to opravdu prská takhle, tak snad to bude teďko dobrý. Tak snad ano, uvidíme. Takže my to dnes opět rozjedeme klasicky jako vždy, to znamená nejdříve perličky, zkusím tam hodit sem tam nějaký ty obrázky k tomu, ovšem mám to trochu komplikovanější, já jsem totiž vůbec netušil, že tam dnes Míra bude naživo, tak já jsem tady narychlo dával všechno dokupy, protože jsem měl nastavený na fotky, takže jsem to opravdu věděl 5 minut před vysíláním, až jsem se to dozvěděl. Ale moje chyba. Dobře. A když jsem zavolal. Ano. Takže 299. část, já jsem čekal, že to bude právě až o té 300, jak mě rastiboval. A on předběh a říká podleh tomu psychickému nátlaku, když vysílal to video, které natáčel, myslím, v sobotu, nebo kdy to bylo, Míro, kdy jsi se rozhodl to udělat. Mimochodem velmi pěkné, mně se to moc líbilo, to, co jsi tam říkal, fakt to vyloženě rezonuje s mým myšlením, taktéž s mým poznáním, takže určitě se o tom taky zmíníš tady ve vysílání dnes. A jinak je tam současná situace a vlastně současná situace, to je ještě pokračování, myslím, z minula, ale věřím, že se toho... No, tak trošku z jiného zorného úhlu. Ano, že se to... včetně teda té vize 2020, no. Ano. Já jenom asi můžu k té vizi 2020, já jsem na to dostal jako hodně mailů a ohlasů veskrze teda silně pozitivních. Jenom se omlouvám, že prostě nejsem schopen na každý e-mail odpovídat, takže to nechápejte jako nezdvořilost, ale prostě je jich tolik a já mám té práce opravdu dost, takže se omlouvám a tímto děkuju všem za e-maily i za kladné ocenění teda toho pořadu nebo té vize 2020, který mnoha lidem to aspoň takhle, jak to píšou, tak
jim to pomáhá, že tady aspoň někdo je tady pozitivní. Jo. Protože mě někdo mi psal, že třeba když je jiný pořad, já nebudu jmenovat, kde se mluví o tom, že vlastně už tady máme zavedý NVO, tak to už má shlédnutí 40 tisíc. Když to moje video, teda dneska už to má 25 tisíc, což je taky velice, bych řekl, slušné. Ono to je jako na dvou těch kanálech, takže to si myslím, že je taky jako docela pozitivní. Že jo? A je fascinující i, že prostě ty pozitivní ohlasy jsou třeba i z míst, kde by to člověk tak neočekával. Jako. I prý nějaký příslušník policie to sledoval. Tak. Ano, tak ne všichni policajti jsou samozřejmě úplně to. Ale já jenom bych chtěl tomu dodat, jakože dneska se říká se, že buďte pozitivní a podobně, ale on to každý bere trochu jinak, to pozitivní. Vidíte v televizi a tam začínají dělat takový různý tajtrlíky, začnou tam tancovat jako a to je to pozitivní myšlení, já nevím, a policajti to začnou jako, jo, a to je podle nich pozitivní myšlení. Ne, to je úplně debilita, že jo. Pozitivní myšlení je trochu něco jiného a dřív tohleto, co děláš ty, tak to bych řekl, že je takové myšlení, jako vědomé myšlení, jo, a tím pádem je pozitivní, jo, a ne, že dělat takovéto tajtrdlíky tam a říkat, to je pozitivní a ukazovat, jak já nevím, různý ty roušky, jak to různě tam barví a dělají obrázky a buďte pozitivní a no, mě to vadí tohleto prostě, jak se to zase překrucuje význam toho slova být pozitivní. Jo, takže na to bych si dal taky asi trošku pozor a rozlišoval bych to. Být pozitivní v důsledku toho, že budu mluvit vědomě. Jo. Otázka pozitivity v tom mém videu byla, abychom měli pozitivní vizi budoucnosti. Že jo? Já už jsem o tom i tady mluvil v jednom pořadu, akorát teď jsem nějak prostě dostal takové informace, poměrně mi přišly silné, tak jsem mi potřeboval sdělit a podle ohlasů to vypadá, že opravdu byly silné ty informace. Určitě. Samozřejmě, že tady pořád musíme koketovat jak si s tou myšlenkou, která je, myslím, úplně jasná, že když nebude mít to pozitivní myšlení, nebo respektive tak to, nebude pozitivní tak nebude pozitivní budoucnost, protože není jak, že jo, když si něco neumíme představit, tak se to nikdy nemůže stát. Jo, já to vždycky říkám, to je jak ta hysterická ženská, která pořád něco chce, ale neví co a nedá pokoj, dokud to nedostane, že jo, takže to je naprosto nemožný, ne? No, takže nejdřív musíme vědět, co chceme, pak pozitivně vyslat nějaký ty energie, no a pak teprve se to může stát, ale když nevíme co, a nebo se necháme jaksi zmanipulovat těma médiema a začneme myslet podle nich, no tak vlastně skrze nás oni realizují to, co původně chtěli jaksi vlastně udělat, že jo. To je ono, Míro, je to tak, že jo. Skrze nás, my prostě podledneme a zesilujeme tu jejich to oni jejich nám myšlení. Předkládali svoji vizi budoucnosti a my jsme ji přijali, tak se realizovalo. No. Přesně tak. Já jsem ještě k tomu akorát chtěl říct jednu věc. Já jsem tam v tom úvodu vlastně říkal něco ve smyslu tak, teď si lidi řeknou, že se Zelenka už konečně zbláznil a dostával jsem takové připomínky jako typu, abych se neprogramoval negativně, ale... A už jenom toto ale stačí. Ale ne, já jsem to myslel samozřejmě jako nadsázku. Samozřejmě. Že bych se zbláznil. Kolikrát i toto stačí už někomu, aby prostě řekne, a už se programuje sám negativně. Ne, ne, to je samozřejmě myšleno, ano, jak to říkáš. Dobře, Míro. No tak jo, takže... Já bych znamenal jednu věc, ano. Důležitou, že v té závěrečné fázi bude meditace. Ano, to jsem chtěl říct, ale nedostal se kam. Meditace na odstranění hmotných parazitů, míněno teda zaměřeno na ten koronavir. Ale já k tomu potom v úvodu ještě před tou meditací bych měl nějaký úvod. Takže jenom na to chci upozornit,
že v té poslední fázi, dejme tomu, ono to má 24 minut nebo 24 a půl, takže někdy od půl to pustíme, takže aby na to byli připraveni, protože jinak samozřejmě jsem pro, aby bylo co nejvíce dotazů, protože to není úplně téma, které bych musel jako do mrtě vyčerpat, takže ať těch dotazů je co nejvíce, že jo, pokud budou nějaké. Ale je potřeba je směrovat nejpozději do těch za 5 minut půl deváté. Protože pak musím říct nějaký úvod a potom bude ta meditace. Ano, výborně. Tak jste to slyšeli sami, vážení posluchači, nemusel jsem to sdělovat já, Míra vám to řekl přesně. A my můžeme podle všeho teda asi začít s perličkami, je to tak? Ano. Tak prosím, je to takže, na tobě. Policie města Newport v USA požádala obyvatele, aby nevolali na číslo 911, pokud jim dojde toaletní papír. Je těžké uvěřit, že to musíme psát. Nevolejte prosím na 911 jenom proto, že vám došel toaletní papír. Můžete přežít bez naší pomoci. Předpokládám, že to bylo v USA, že? Ano, to jsem říkal, no. Zpráva navíc uvádí historické příklady toho, jak se chovat v podobné situaci. Mimo jiné jsou zmiňovány alternativy, jako jsou lana namočená ve slané vodě. To může být dobrý na hemoroidy, teda jako takový lana namočený ve slané vodě, které používali námořníci, mořské houby na hůlce, které používali staří Římané, a kukuřičné klasy. Taky asi to bude dobrý, no. No, krása. Policie navrhla účtenky, noviny a další alternativy. Tak, potom jsem zaznamenal někde v diskuzi, pomozte dobré věci, zachraňte pana Hrušínského. Kdo můžete, posílejte prosím víčka od pedláhví na adresu divadlo na Jezerce. Jsem taky nedeslyšel. Ať se tam z toho ale zároveň, aby mu došel hajzlpapír, tak. Ministr školství Robert Plaga se projevil zajímavým způsobem. Prohlásil, že maturitní zkoušky se budou konat až poté, kdy se studenti vrátí do škol. Nevím, jak by se mohli konat předtím, než se vrátí do škol. No. No třeba korespondentně, jako to dělají teď, jako teda. Jo, jo. Volby, tak korespondentně. Stejně oni říkají, vyplňovat maturitní otázky. Ale oni teď říkají, dají takový návrh, že maturity nebudou a že se to nahradí s průměrizováním prostě současných výsledků. Takže vlastně to musí udělat všichni, kteří zůstali na škole, že tu maturitu. To mě, no tak určitě, no, by se tam to ročníku nedostali, že jo. Tak. Mně to připadalo ten jeden, jestli si vzpomínáš, nebo posluchači, nebo diváci dnes už, na film, který se jmenoval Muž z prvního století. Tam hrál ano. Kopecký hlavní roli a Lukavský tam hrál mimozemšťana. A oni se optali, jak se rozmnožujete na vaší planetě. A on říkal, my se vypočítáváme. Ano, ano. To trochu připomněl. Ano, přesně tak. Tak, potom starosta Baltimoru vyzval gangstery. Přestaňte po sobě střílet, ať mají nemocnice lůžka pro pacienty s koronavirem. A já bych tomu docela věřil, že jsou tam takové to vejšplekty. To byla nějaká přestřelka, bylo tam 7 zraněných. Tak. Jo. Já bych pořád ještě, Míro, s tím mikrofonem, mně se to furt nelíbí. Zkus to dát, jak jsi to měl předtím zase nad tu pusu, to tam tak prská do toho a přitom je to bez vejšek. No, nevím, je to hrozný. Tam, jestli tam někde nebudeš mít nastavený něco špatně v tom. Já jsem se díval, ale nastavení, nevím. Co. Omezený vejšky šíleně jsou, hrozně omezený vejšky. Pokud je to stejný mikrofon, tak jsou tam šíleně omezený vejšky. To je až moje písnička, teda, jestli bych něco. Dobře, tak jo. Tak prosím. Tak, potom, oficiální evropská diplomacie shledala hlavní příčinu veřejné nespokojenosti s činností Evropské unie jako mezi obyvateli v době pandemie v rozsáhlé dezinformační kampani ruského státu a proruských médií. Úžasné. Tak to, že jsou obyvatelé Evropské unie nespokojení, tak za to může kampaň Ruska.
Samozřejmě, že jo, to je jasný. Oni jsou manipulovaní, aby byli nespokojení a oni na to skáčou. No, nic. Potom ruská agentura ta oznámila, že ruský prezident Vladimír Putin rozhodl po telefonickém rozhovoru s italským premiérem Contem, že na jih Evropy odcestuje asi 100 armádních virologů, 8 lékařských týmů a potřebný materiál, který má pomoct s bojem proti pandemii koronaviru. Do Itálie zamířilo celkem 9 letadel Ilušin Il-76. Někdejší europoslanec za TOP 09 Jaromír Štětina zatím však cítí jistou nekalost, která se může podobat ruskému plánu na obsazení ukrajinského poloostrova Krym. S odůvodněním, že jde o pomoc pro Itálii, se na území Evropské unie dostane první armádní jednotka Ruské federace. Může jít podle Štětiny o podobnou operaci, jakou ruská armáda předvede na ukrajinském poloostrově Krym, kam v roce 2014 vpadli vojáci bez označení. Já nevím, jak to jinak vyjádřit, než že prostě tomu člověk už to úplně nemyslí. Snad ani nejde se nějak tomu vyjádřit. Ne, tak on, no, nevadí. Mm-hmm. Tak perličky skončily, teď tady mám nějaké otázky. Napadla mě souvislost mezi lidstvem či lokálně vymezenou komunitou a morfogenetickým polem globálně vytvořené imunity lidstva potažmo dané komunity. Podle teorie morfogenetických polí by se dalo říct, že od určitého počtu lidí, kteří si nemocí projdou a vytvoří si na ní imunitu, protilátky, si zbývající část obyvatel tuto informaci imunitní reakce může načíst morfogenetického pole a tudíž by se teoreticky mohlo proti nemoci vytvořit imunitu, aniž by ji fyzicky prodělali. Mm-hmm. To by odpovídalo i předpovědi z knížky, kdy nemoc podle autorky stejně tak náhle, jako přišla, zase odejde. Ano. Technicky by k tomuto fenomenu mohlo dojít při překročení hranice takzvaného 1000 nakaženého člověka s vybudou imunitou. Jaký máš na tuto hypotézu názor? Tak samozřejmě morfogenetická pole fungují, akorát teď se obávám, že spíš funguje morfogenetické pole nákazy, než morfogenetické pole imunity. A taky je nutno počítat s tím, že existuje něco jako egregor té pandemie toho koronaviru. No. Tak jsem ve spolupráci s kamarády nahoře ze soboty na neděli se snažil toho egregora trochu oslabit, tak snad se to povedlo. No. Ale jinak samozřejmě to morfogenetické pole jako účinkuje. Že jo? Jenomže v současné době asi se dá říct, že v tom morfogenetickém poli daleko víc ne než proces uzdravování a imunity je bohužel ten proces já nevím, to řekl, nakažení se touto nemocí. No. Ale je to otázka samozřejmě času. Doufám, že se to bude lepšit. Mm-hmm. No? Internet jsem viděl video, kde jeden Čech sdílel ukázku z finské verze časopisu Asterix a Obelix z roku 2017, kde na Itálii zaútočil jakýsi nájezdník jménem Koronavirus. Toto jméno tam bylo graficky textem vyobrazeno několikrát, zcela jednoznačně, včetně zjevné mapy Itálie. Takže takových předpovědí je evidentně víc. Zase náhoda, řekli by skeptici. Jestli mám nějaký názor, kde se takové předpovědi berou. Jak je to možné a proč ten někdo podsouvá to lidem právě tímto způsobem? Myslím si, že už jsem na toto téma mluvil, že se principiálně jedná o tom, že prostě jsou, ta budoucnost se děje současně s naší přítomností a že lidé mají možnost a popřípadě by se dalo říct jako určitou schopnost nahlédnout do té budoucnosti nebo do té paralelní časové linie, která je budoucností. Akorát problém je, že těch budoucností je více.
No, tenhle člověk pravděpodobně nahlédl do té správné, která nás tady pěku. Bohužel, na jednu stranu bohužel, doufejme, že na druhou stranu bohu dík, čemu se dostanu v dalším textu, jako potkala. Ano. Tak, já mám v této fázi všechno. Takže jedině, jestli bychom teď ještě před písničkou se pobavili trošku o té vizi 2020. V každém případě. Jak jsem říkal, rád bych poděkoval všem lidem za velice příznivé ty zpětné ohlasy. A samozřejmě jsem jako každý muž normální, ješitný, že jo, takže to člověka těší, ale víc než teda ukojení mé ješitnosti, mě těší to, kolik lidí vlastně si tu myšlenku do značné míry bere za svou. To znamená, že se dá předpokládat, když si berou za svou, že si budou takovou vizi budoucnosti skutečně tvořit a že na ní bude pracovat, což považuji samozřejmě za zdaleka nejdůležitější, pokud by takový účinek tohoto pořadu nastal. Míro, jestli můžu tě poprosit, ne všichni lidi patrně, i když věřím, že jich moc není, to slyšeli. Čili můžeš říci zhruba teda, o co tam šlo, aby to i ti, kteří to třeba ještě nevědí, aby nezůstali tápat? Je to na YouTube, má to 18 minut, takže to každý může poslechnout, ale samozřejmě orientačně ano. Se jedná o myšlenku, o které jsem tady mluvil, že my jsme se stále tisíciletí řídili nebo byli ovlivňovány vizí, kterou nám předkládali ty globální elity a tím, jak nám tato vize této budoucnosti byla zmanipulována, tak jsme si takovou vizi taky přijali za svou a samozřejmě budoucnost potom z našeho pohledu dnešního už historie odpovídala této vizi. Ano. Protože my, naše vědomí tvoří budoucnost. Takže základem je, nebo tou hlavní myšlenkou toho je, že je potřeba, aby my, jako velká většina lidí v Česku, Slovensku, na planetě, měla pozitivní vizi budoucnosti, ale což je důležité, a už jsem mu to byl skutečně mnohokrát, aby ta vize byla jednotná. A protože dle mých zkušeností, bohužel většinou dost smutných, se obávám, že shodnout se na vizi systému či dokonce osobnostech, které by nás tady měly vést v té budoucnosti, je opravdu čirá utopie, to se opravdu obávám, že takhle to zatím nefunguje, tak nabízím, aby tou vizí byla láska a harmonie. Protože to si všichni můžeme vizualizovat a myslím si, že vlastně by neměl být nikdo, kterému by na této myšlence něco mělo vadit. Samozřejmě za předpokladu, že je to někdo, který nechce NVO nebo něco takového. Protože ať už jsou to věřící jakéhokoliv druhu náboženství, či dokonce bezvěrci, ateisté nebo materialisté, kdo může vidět něco špatného na tom, že podstatou budoucnosti bude láska a harmonie. A na tom je právě ještě ta zajímavá věc jedna, jak dalece, když se mluví o jakési utopické společnosti, která by byla založena na té lásce a harmonie, jak je to považováno za absurdně utopické, jako nerealizovatelné. Jo. Protože a přitom teda, ale co je naší podstatou jako bytostí? No láska a harmonie. Sice ta harmonie je taková ta, jako když se vezmeme ty váhy, které takhle kmitají, stále se to vychyluje a zase vrací do té harmonie, ale podstatou je ta harmonie. Ale je to považováno za absurdní. Jo. Mm-hmm. Tak asi to bylo tak tou hlavní myšlenkou toho.
Já tam mezi tím, ty to určitě vidíš taky, dávám takové obrázky, které mají jasně ukazovat, že se vlastně vůbec nic neděje. Je to šílený tohleto, když to takhle řeknu, protože tady bude 1000 lidí, nebo kolik poslouchá, nebo co já vím, tak většina z nich si myslím, pokud to budu brát podle některých, začnou vyskakovat a budou křičet, co to je za blbost, že tady takhle říkám, že ty mrtví jsou, takže to je neoddiskutovatelný, ale já mám stále pocit prostě i podle těch obrázků a podle těch mnoha lidí, kteří opravdu ty statistiky porovnávají s tím, co bylo i minulý léta, ta úmrtnost a podobně, takže to je naprosto stejný, ne-li lepší v současné době. To je prostě neoddiskutovatelný a no tak jako, co ale na to, musíme co na to porovnávat situaci u nás a porovnávat situaci v Itálii a ve Španělsku, jo, kde opravdu... Ale i tady to porovnávají tady právě... Já vím, ale to neřeší místní tragédie, že jo, tam, kde ty lidi umírají bez už, jak jsem četl, že je nechávají ty, co jsou přes 75, tak je dává jenom uspávací prostředky, aby netrpěli, ale už je v podstatě se ani nesnaží léčit. No, oni nemají jak totiž, jo? Protože na to neexistuje lék, že jo? Takže nemají jak. Ne, takže... tak můžou jim dávat nějaký to, tu ventilaci a takovýhle věci, ale už prostě na to nemají na to, nemají na to kapacity, no. Já vím, že samozřejmě ten zorný úhel může být velice různý, jo. Jako třeba dneska, myslím, že dneska to bylo, co umřel člověk jako na koronavir, ale on měl rakoviny. Metastáze, rakoviny všude. Poslední takže stádiu, no. Takže já, může se to někomu, kdo si myslí, že smrt je to nejhorší, co může člověka v životě potkat, tak já si myslím, že třeba pro toho člověka to byla úleva, že odešel rychle a nebyl tady ještě půl roku, kdy na nějakých injekcích a práškách na stíšení bolesti, že jo. Který ho budou držet při nesmysleném životu. Ano, to je, takže to je, je to vždycky otázka, takže a to může být samozřejmě i u těch lidí, kteří umírají, že jo, v tom, v té Itálii a v tom Španělsku. No právě, že to tak je většinou, jo, ale zase já nechci se pouštět do tohle toho, protože už vidím ty lidi, jak budou tady křičet, co zase, že nemám úctu k životu a podobně. A ty zase ten svezeš taky nakonec, Míro, potom. Ono jde o to, že... Ne, tak toto je, já si myslím, že problém je otázka, co to je úcta k životu. No že? Právě. Ale já se obávám, že v mnoha případech za tou takzvanou úctou životu je schováváno strach z neexistence. Jo? Strach ze smrti. Jsou lidi, teďko jich čím dál tím víc, což mě samozřejmě těší, kteří nemají strach ze smrti. Jo? Mají strach z umírání, nechtějí umírat na rakovinu nebo podobně, ale z vlastní smrti. Už strach nemají, protože vědí, že smrtí to nekončí, že přejdou někam a dokonce teda v tom bardu podle mnoha a mnoha informací je to oveľa příjemnější, než když je člověk starý a má různé nemoci a nebaví ho žít, že jo. Takže je to, ale to je zase se vracím, já se omlouvám, že se stále vracím k jedné myšlenci. Je to dlouhodobá myšlenka, dlouhodobá manipulace s lidstvem, jo, ten strach z neexistence. Vždyť ty staré civilizace, egyptská kniha mrtvých, tibetská kniha mrtvých, ty vysvětlují, že to je prostě přechod někam, dokonce na lepší. Já vím, že na Matrixu, já nevím, jak je to dlouho, měsíc byla nějaká žena, ta tam říkala, já už se tak těším. Což jako by to nebylo špatný pouštět některým těm lidem, že jo. Já vím, když jsem byl požádán, abych měl přednášku v domovně důchodců tady kousek od nás, kdy jsem vysvětloval, že to skutečně v tom bardu není špatný, že nemusí mít ten z té smrti, jako u těch důchodců, co tam teda bydlejí, že, nebo žijou,
že by to byla pro ně tak hrozná věc. Naopak, pro většinu z nich je to úleva. Všichni ty lidi, co mají Alzheimera a rakovinu, tak je to prostě vysvobození. Takže díváme se samozřejmě, jsou i tragické věci, když někomu umře ve 2 letech dítě na rakovinu, nebo mladí lidi umírají při automobilových nehodách. Je to tragédie, ale je to daleko víc tragédie pro to okolí, než pro tu samotnou vlastní duši, která naopak všichni, kdo mají nějaké si zážitky z umírání a z přechodu do toho barda, říkají, že to je skvělý. Pokud teda samozřejmě nejsou zase zmanipulováni do toho, že je čeká peklo. No. No a když se ještě vrátíme k tomu úmrtí, dnes je to druhý nebo dokonce třetí, a asi druhý úmrtí teprve, ale to první, to bylo ještě absurdnější svým způsobem, protože to byl 95-letý člověk, který trpěl snad všemi možnými smrtelnými nemoci, který měl, přesto je evidován jako ten, který umřel na koronavirus. Ano, takhle si to dělají prostě v té Itálii, tak se vůbec nedivím, že tam jsou takovéto šílené počty prostě. Ano? Tak je to dobrý způsob řešení důchodové reformy, že? No, to je tak řečeno. Hezky. Dobře. Ne, to je... tak já si můžu, dejme tomu, možná snad i vtipkovat na tohle téma. Protože už nejsi nejmladší, zrovna já taky. Že? No, ještě velký rozdíl mezi náma, ale, no. Ale už patřím do té kategorie, na který se dívá, že už jsou tady zbyteční v podstatě, že už jenom zatěžuju důchodový systém. No. Ale ještě se nějak úplně nechystám. Tam a teď si vem, jaký to je rozdíl vlastně úplně obrácený mezi tebou, který už je tady jako dle těch mladých, jako už zbytečný, a mezi takovým, já nevím, 20, 25 letým frackem typu Jakubu Jandy a podobných lidí, kteří si myslí, že jsou dovíjaký. To je to absurdní. O co ty jsi mnohem důležitější pro tuto společnost, aby byla zdravá, než tam ten mladý fracek? No, to je možná tvůj pohled, jeho ne. No, jeho ne, určitě, ale samozřejmě, že to jeho pohled není, ale měl by to být pohled většiny lidí, když vlastně poslouchají, co říká tento, co říkáš ty a co říká on, že? Tak by to mělo být naprosto jasný a nemohli by hodit nás nebo tebe do starého železa a říct, to už je zbytečný, ten už je prostě starý a ten už kecá nesmysly. Jo? Takže asi tak. Oni to určitě nějaký myslí, že kecám nesmysly, to abych se nebal. Jasně, ale pokud by... většinou naštěstí neposlouchají, takže... pokud by ta společnost měla být zdravá, tak by si určitě toto nemyslela, ano. A pokud je nemocná, no tak ten koronavirus možná trochu to pročistí. Jako, já si myslím, že asi nemůžeme nějak moc pochybňovat to, že tato společnost je svým způsobem jako nemocná. To asi bohužel je, no. Ale musíme pracovat na její uzdravení. A ještě k tomu musím říct, že podle těch statistik současných, podle jejich statistik, se to zase až tak netýká těch starých lidí, protože píšou, že to je asi jenom asi 17 až 20% těch starých lidí, kteří umírají, nebo kteří mají těžký průběhy. Jo, že se to dneska možná týká už i těch, nebo tento současný vir, zmutovaný, se nejvíc týká patrně ty střední generace. Psali tam od těch 35 do těch 45 let, nebo tak nějak v tomto rozmezí, že ty na to trpí nejvíc. Že naopak ty mladí lidi nebo ty děti ne, a ty starší také ne. Jo, což jsem taky viděl takovýto graf. A teď mi řekni, proč? My ti staří už tolik nevycházíme ze svých domovů, nebo vycházíme když tak do lesa s pejskem, takže nemáme takovou šanci se třeba nakazit. Jo.
Takže no ne, nejde, o to, nejde o to, kdo je nakažený, ale kdo, jaký má průběh té nemoci. Ano? To je velmi důležitý, protože jako je úplně jedno, jestli se nakazím, když to projdu bez toho, aby to mělo nějaké následky trvalý, nebo kdyby to mělo být jako běžná chřipka, no tak co, tak jsem ji prodělával každý rok, letos ne, teda to je zajímavý, ale jinak každý rok a minimálně jednou, někdy i třikrát, letos ne. Tak je mi to jedno, tak klidně, ať jako je to podle mě jako každá jiná, trochu jiný typ zase, ale je to to samý, což tady dokazuje se na mnoho jiných statistikách. Jo? Ale já jsem si myslel, že to je právě tím, a tak nějak jsem si to odvodil, to byla moje úvaha, proč se to týká právě těch lidí mezi ty střední generace. Jo? Podle mě jsou to ti, to jsou lidé, kteří už mají z této doby porevoluční už tu imunitu, protože se to všechno jedná o imunitě, že? Už ji mají jaksi možná tím jídlem, tím chemtrailsem, tím očkováním a tom, už ji mají prostě... Přehnanou hygienou někdy. Přehnanou hygienou, ano, přesně tak. Protože my jako děti jsme se jako asi... No. Pohybovali v jiných prostředích. A to bylo místo očkování, podle, já to vždycky taky říkal, nehygiena, to je jako očkování. A ti to mají porušenou, rozumíš tomu? Ty děti, ty mají ještě, zatím ještě neporušenou, zatím jim ještě nestačili zničit, a my starší jí máme neporušenou z dřívejška, když ještě to očkování bylo v pořádku celkem, jo? Když ještě v to nebyly ty látky a když se to bralo úplně všechno jinak. Tak podle mě právě proto se to týká těch středních vrstev prostě té společnosti, co se týče věkově. Teda. Co myslíš, je to možný takto vysvětlit? Je to můj výklad, jo? Možný to je, no, ale já jenom jsem chtěl ještě tady teď odboču, jak jsme se k tomhle tématu dostali. Kdo se dívá na oblohu, tak čisto. Tři dny jsem na obloze nic neviděl, jo. Neuvěřitelný čisto, to je pravda. Ale já myslím, že to má jednu logiku, jo. Oni nemůžou práškovat, protože by to bylo evidentní, protože když nelítají žádný letadla, tak z čeho by byly kontraly, jo. Takže by to neměli na co svést, jo. Tak by to bylo prostě evidentní, že to. Takže, a taky připusťme optimistickou verzi, ale ne příliš pravděpodobnou, že už tím skončili, no, ale uvidíme. No, říká se lecos. Jsou velmi zajímavý, teďko vychází články a teorie a možná, že to je i pravda, já nevím. Mimochodem, já si musím trošku přiřát polivčičku, protože jsem byl tak trochu ukecán na to, abych udělal ve čtvrtek mimořádný vysílání Zelenou Heclovou. Bude to na druhém, našem druhém kanálu, na tom SV24, to jenom to říkám pro všechny, aby to věděli, aby to nečekali tady na tom prvním, ale na televizi to bude tady na tom, jo, tady na té stejné, ale kdybyste chtěli poslouchat rádio, tak to bude na tom druhém kanálu a bude to Zelenou Heclovou od 16 do 18 hodin ve čtvrtek. A tam byste se měli dozvědět opravdu velmi, velmi zajímavé věci, nad kterými já jsem úplně žasnul. Říkám si, no, kdo ví, ale něco na tom být může. Tak to jenom tak jsem odbočil. Já jsem si takový promo na svůj pořad. Níro, můžeš pokračovat. Já si by dal písničku, no, vše 3/4. Takže dáme písničku. Máme pokud jenom 3/4 hodiny, než začne meditace. Jasně, výborně, tak to je úplně super. Já teda dám samozřejmě písničku Přítel měsíc. Já nevím, jestli tam už sedlo, já už nemám přehled, co jsme tam dávali, co nemíro. Nebyla tam náhodou někdy ty komisí? Ne, to nebyla delší dobu. Tak, jsem to vybral správně. A samozřejmě opět uvidíte obrázek a koukejte na tom, posílejte mi po mailu co, nebo po Skypeu, co tam je za obrázek nebo nápis, uvidíte. Jedem. Svítá tak už zvolen měsíci, sám teď půjdu s tichou ulicí. Provázal mě tmavou nocí, svítil jsi mi na město spící. Vítám zase nový den,
jdeš spát a já jsem samoten. Ty jdeš spát a já jsem samoten. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj svit mě spánek zahání. Tak loudám se domů ránem, které svými kroky probouzím a s tebou se loučím. Přítel můj, ty a já to vím, kvůli tobě však nespím. Ráno musím zas do práce jít, nemohu bez spánku přece žít. Celý den kvůli tobě prozívám, černé kruhy pod očima mám. Černé kruhy pod očima mám. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj svit mě spánek zahání. Teď loudám se domů ránem, které svými kroky probouzím a s tebou se loučím. Nejlepší svoje písně skládám, když tě před očima mám. Stříbrný tvůj svit, když se zraky honí, melodii ve mně rozezním. Přítel můj, jsi a já to vím, kvůli tobě však nespím. Kvůli tobě však nespím. Marně polikám prášky pro spaní, tvůj spit mě spánek zahání. Tak prosím tě měsíci, nech mě aspoň jednou spát, i ve dne chci své písně hrát. Tak jste slyšeli písničku Přítel měsíc od Míry Zelenky. No a my to máme pomalu, už téma situace, současná situace a meditace na odstranění hmotných parazitů, která bude následovat zhruba za 3/4 hodiny. Takže Míro, současná situace pokračování patrně zminula, i když, jak jsi říkal, už trochu... Ne, tak ono to ani není pokračování, ono je to spíš jiný úhel pohledu. No. Ano, ano. Takže současná situace je velmi zajímavá. Těch aspektů, ze kterých se na ní můžeme podívat, je opravdu mnoho, jak z lékařského, tak duchovního i dalších pohledů. Jen bych upozornil na jednu věc, která nemusí být všemi přijímána úplně dobře, zejména mimo okruh posluchačů Svobodného vysílače, to je to, že situace, která ní nastala, je nejen velice zajímavá, ale mohla by být převratná nebo převratová pro to, co se na planetě může odehrávat. Těch prognóz, co se bude dít v roce 2019, nebo co bylo těch prognóz, a co se bude dít v roce 2020, že už přijde něco skutečného podstatného, těch prognóz je opravdu hodně. Ale řekl bych, že v současnosti to přece jenom do značné míry snad vypadá, že by mohlo přijít něco převratného, nebo už přichází. Prognózy budoucnosti jsou vlastně v posledních letech výrazně obtížnější než například před nějakými 200 lety, kdy se dali s relativně velkou přesností předkládat dvě časové linie budoucnosti. V dnešní době jich však je mnohem více a na příkladu koronaviru je názorně vidět, jak se objeví i takové, které nejsou běžně předpokládány, i když vím, že v roce 2009 byla napsaná kniha, která dnešní situaci dost přesně předjímá. Doufejme, že i s tím, že nemoc jak rychle přišla, tak i rychle odejde.
ale stejně už to napáchá ty následky, nebo škody jsem chtěl říct, ale následky, které nemusí se vždycky jevit jako škody z našeho pohledu. Dívám se na to ještě z hlediska, o kterém jsem mluvil poměrně velmi často, v souvislosti s tím, proč síly, které by nám mohly pomoct a něco tu vyřešit, proč tak nepostupují. A jednou z těch věcí je, aby opravdu pochopilo podstatu, co se tady děje, mnohem více lidí. Nemím se zabývat otázkou, jak ten koronavir vznikl a když jsem přesvědčen, že opravdu nevznikl mutací z víru netopírů. A jsem osobně přesvědčen, že málo posluchačů tohoto pořadu věří, že to vzniklo z mutací netopírů. A osobně si myslím, že skutečně je to záměr. Záměr čeho? To možná ještě teprve uvidíme. Ono to není ani v současné chvíli podstatný, že? Jak to vzniklo? Důležitý je, co to má způsobit. Tak. No, to asi ano. Moje informace jsou toho typu, že by to mělo být jako s internetem. Generální elity také nestvořily internet proto, aby lidé získávali poznání a informace, ale jaksi se to zvrtlo a já doufám a pevně věřím, že podobná situace nastane i s koronavirem. Jedna zajímavá věc je, že poměrně skutečně velké množství lidí, třeba 50%, v současné době nemusí a nebo dokonce nesmí chodit do práce a mají daleko více volného času, takže by se mohli věnovat příjmu informací z těch alternativních zdrojů a je jich na internetu hodně. A teď by se mohli daleko více věnovat práci na sobě, například meditacím. Myslím, že hodně lidí by mohlo pochopit princip tohoto systému a to by bylo skutečně velmi podstatné. Skoro všichni, nebo jestli možná úplně všichni, nám předkládají prognozy ekonomické krize a tam opravdu nepochybně bude. Hemží se to nesmyslnými prognozami, například, že národní důchod klesne o 1%, což bude určitě vyšší, velmi střízlivé, to je kolem 10%, až po ty katastrofické, to znamená, že klesne o 50%. A netýká se to jenom teda České a Slovenské republiky. Je otázka, jak ekonomická krize bude vypadat, v jakých dimenzích bude. Krize by mohla otevřít nemálo očí jednou věcí. Bude tady situace, která už se tady jednou vyskytla, někdy v tom 29. minulém století, ale zdaleka ne, v tak křiklavé podobě. Bude tu situace, že lidé nebudou chodit do práce a nebudou mít peníze. Dejme tomu, že dostanou nějaké náhrady. 60% se mluví a podobně, ale ještě otázka, jak dlouho. Ale ty osoby, ty takzvaní OSVČ a mnoho firem s vysokou pravděpodobností bude mít těžké problémy, pokud přímo neskrachuje, protože vláda by musela uvolnit nějakých 500 miliard, aby tito lidé mohli udržet všechny své firmy a v plném provozu. Nechci to vidět katastroficky. Slovenská a Česká republika jsou na tom relativně dobře. Z pohledu smrtnosti, z pohledu zadlužení. Řekl bych, že v této chvíli je Česká republika na tom o něco lépe v jedné věci a to, že nemá euro. Ještě Míro, jak jsi říkal, ano. Že může uvolnit až 500 milionů korun. No to sice jo, ale k čemu to je, když to nastane jenom ohromná inflace? Budou peníze, nebude zboží, nebude to mít kdo vyrábět. Takže to je k ničemu, když se ty peníze budou vlastně uvolňovat. Je to tak? Nebo se pletu? Já to dokončím, tu myšlenku. Ano. Jaká nastane situace? Situace bude taková, že mnoho lidí třeba nebude mít ani práci, bude odkázáno na podporu, skutečně nebude mít peníze. Ale obchody budou plné elektroniky, oděvů a podobně. A lidé nebudou, auta a všechny tyhle další věci. A lidé nebudou mít peníze. To jest i výroba se dostane do problému, přesně něčeho odbyt té výrobky. A výrobků už je teď plno.
Já myslím, že to není tak dávno, co jsem tady dával do perliček obrázek nějaký odstavné plochy nebo parkoviště, kde tam bylo třeba 5 000 neprodaných aut. Jo? To je vidět na internetu. A tyto auta nejsou prodány a vyrábí si se stále další. No kolik má letadel odstavný Boeing? Že jo? Na druhé straně v rámci globální ekonomiky je ohromné množství peněz. Pomiňme otázku, jak byly ty cifry vygenerovány, že generují počítače a sem tam něco i tiskárny. Já to nevím přesně vůbec, nejsem schopen to specifikovat, nepřipravoval jsem na to, ale to jsou obrovská čísla. Četl jsem, že minimálně 10x tolik, než je objem celosvětového důchodu nebo hrubého produktu. Takže peněz je hodně, výrobku je hodně, ale lidé nebudou mít peníze a nebudou si moc nic koupit. Nevloudila se nějaká chybička do systému? Určitě. Ale ta situace podle mě jako v nějaké podobě, do jaké míry s vysokou pravděpodobností nastane. Takže samozřejmě ta otázka, že by mohla vzniknout inflace výrazná, já myslím, že nemusí. Když říkám, vracím se k téhle otázce stále znova a znova a vím, že už jsem to zahledl i na diskuzi, že to lidé pochopili. Když se pořád zabýváme, kolik je tady dluhů. Státy mají obrovské dluhy, které se nedají nikdy splatit. Ale komu to dluží? Jo, tady někdo ty peníze má? Tak on je prostě může, on je může s naprosto klidným svědomím, teda svědomím asi ne, protože ty lidi svědomí nemají, ale může s klidným vědomím je uvolnit a jemu se nestane absolutně nic. Jako z toho pohledu, že by schudnul, že by neměl na chleba, nebo že by měl méně letadel a aut. To prostě nestane se vůbec nic. Ale otázka je, jestli budou mít zájem, protože v okamžiku, když to udělají jednou, tak bude vidět, že to jde. A co se stane? No, nebudeme už takový otroci. Jo? Co nás drží v tom otroctví? Když používám třeba silný výraz, ale ono dneska už... To je to nevědomí samozřejmě. No. Tak jak to, že v nejlepším systému, který nám tady teďko stále nám někdo tvrdí, že ten systém, který tady je, já nebudu tvrdit, že to kapitalismus, nebudem tomu dávat žádný název, že tenhle systém je nejlepší a že nikdo nemůže nic lepšího vymyslet. Jak to, že v tom nejlepším systému je tolik peněz a tolik lidí ty peníze nemá? Miliardáři je nemohou utratit, to se nedá. A oni to otočí a řeknou, no vidíte, přesto, že to je nejlepší systém, tak přesto vy lidi jste takový, že ještě je takovej to problém. Přesto, no to je že to je nejlepší systém. Takhle to doufám, otočí. Doufám, že to takhle řeknou, protože je potřeba, aby se ty lidi konečně pořádně naštvali, aby to pochopili. A tohle by mohlo teda dodat. Jo. Takže tato krize, kde je na jedné straně mnoho peněz, a na druhé straně bude mnoho lidí, kteří je nemají a nemohou si koupit to, co potřebují. Že jo? A to, že si nebudou kupovat 50. kabelku a 20. boty nebo něco takového. Že jo? Teď se omlouvám, že nám to samozřejmě platí i na muže. Zase nebudou mít nejnovější tablet nebo mobil. Tak kdy toto, když prostě se ví, že peníze jsou, jo? To já jsem to tady možná už říkal, já jsem úplně na začátku svého podnikání, kdy v 92. jsem se bavil s nějakým americkým podnikatelem italského půdu a ten říkal, peněz je neuvěřitelně mnoho. Chybějí projekty a lidi, které by se dalo důvěřovat, že ten projekt zvládnou. Takhle mi to říkal. A situace se od té doby nezměnila, naopak. Jo. Tak to by mohlo konečně upozornit lidi, že tady prostě něco nehraje. Jo. Stále se mluví o tom, které státy a kolik dluží, kolik je celosvětový dluh. Jo. Celosvětový dluh překračuje celosvětový hrubý důchod, nebo jak se to přesně nazývá. A komu to dluží? Komu se to dluží?
stále, zatím jsem se nikdy nesetkal s tím, aby některý z těch takzvaně seriózních ekonomů, otázka je, co budeme si představit, pojďme seriózní ekonom, aby řekl, komu se ty peníze dluží. Jo? Seriózní ekonomé to nikdy neřeknou. Oni mluví vždycky dluzích, jak jsou nesplatitelný, jak bude mít krizi. A neřeknou, tady jsou věřitelé, ty peníze můžou s klidným svědomím, aniž schudnou, je prostě uvolnit. Kdo je tím celosvětovým věřitelem? Samozřejmě se tady okamžitě vyskytnou odpověď Rothschildi a Rockefelleri, ale já si myslím, že ještě je tam ještě jedna úroveň nad nima. Že? Proč se tyto peníze neuvolní? I když se to už trochu uvažuje, že jo? Systém helikoptéra se tomu říká. Prostě ano. Letět helikopterou a házet peníze. No. Tam třeba uvažuje, že by každý Američan dostal $1,000. Ano. Ale opět na úkor zadlužení státu. Jo. To je i u nás, jak pořád říkají, že budou to jaksi napravovat tyto věci, že, jo, že těm podnikatelům dají a všem těm. Já jsem říkal, no to je hrozně pěkný, ale oni si to nejdřív musí půjčit od těch globalistických bank, aby to mohli prostě rozdat. Oni nemohou jaksi vytisknout si své vlastně peníze, které budou půjčovat bezúročně. No právě, že by mohli, no. No, ale nemohou, že jo, systém pořád ještě nedovolí. A lidi to je ještě právě to, o čem mluvím, ano, že by ta krize mohla dojít tak daleko, že už by to lidi pochopili a řekli ne, protože je to v našich rukách, že jo. Je samozřejmě otázka, když se tady bavíme, že máme demokracii, koho si zvolíme, já nevím, koho bych volil, který by řekl, že tady Česká národní banka bude skutečně uvažovat v pojmech národní zájmy nebo něco takového. Že. Ale říkám, teď už by opravdu mohlo lidem dojít, že je tu něco špatně. Mohlo by začít uvažovat, zda by nemělo dojít k podstatným změnám. Že jo? Jak už jsem o tom tady několikrát mluvil. Že jo? Tady si mnoho lidí si změny představují v tom pojetí, že Babiš půjde od Válu a bude máslo lacinější o 10 korun. Že jo? Ano. A to nejsou podstatné změny. Přesně tak, to je úplně takže píčem. Mohlo by tato nastávající krize mít ten význam, že mnoho lidí pochopí. Jak jsme se učili za dob socialismu, že ti zlí kapitalisté v době krize házeli do moře pomeranče, aby neklesla jejich cena, přestože mnoho lidí nemělo co jíst. Že je tady v podstatě do určité míry podobná situace jako v tom roce 29. Nicméně, aby to lidi pochopili, tak si myslím, že taková ta základní informace, takový ten základní premis, nebo jak to nazvat, musí být v tom, že nesmím skočit na to, že za všechno může ten koronavir. Ano, pokud si toto budou myslet, že ten koronavir za to za všechno může, no tak to nepochopí. Jo, musí si uvědomit, že ten koronavir je tady kvůli tomu, aby to pochopili. Jo? Takže asi tak, jo? Tady to je hrozně důležité si uvědomit, že to není jen tak samo sebou tohleto. No. Ne, tak já si myslím, že tady je reálná situace, že koronavir skončí a situace tu zůstane. Jo? No to jo, to co nastaví teď, takový ty různý opatření a podobně, tak když si to neuvědomíme, toto všechno, že to tady kvůli tomu bylo, tak se stane to, že to špehování zůstane. Oni se jako vychloubají, že už jsou schopní naprosto bez problémů sledovat všechny lidi, kteří jsou nakažený, že jim nikdo neuteče. Jo? Takže aby lidi neutíkali zbytečně, se jim to nemůže povést. Ty jsi mi nějak zmizel z obrázku, Míro, to úmyslně, nebo? Ano. Aha. Tak fajn. Takže já už se vracíš. Dobře. Teď jsem zapomněl. No, povídej dál, to není podstatný. Lidi chtí slyšet tebe, určitě to budou říkat, takže já jenom se to vždycky tak chci nějak doplnit jenom trochu. Já si jenom myslím, že v souvislosti s tou krizi, že u nás bude situace výrazně lepší než v okolních státech. Mm-hmm. Že zaprvé teda naše zadlužení je daleko menší a pak velká krize, možná až občanské války dojde v těch zemích, jako je
Británie, Francie, Španělsko, že v Londýně jsem měl nějaký video. V Londýně je 45% bílých obyvatel. A až tam prostě bude, až tam dojde teda koronavir a začnou být ty lidi nemocní a umírat. A nedej bože, když nebudou peníze a nebudou jim vyplácet ty dávky, no tak ty prostě tam je jiná mentalita. Dneska jsem viděl nějaký video, kdy nějaký černoušek přišel do nějakého obchodu a když mu řekli, že není toaleťák, nebo mu to dali najevo, protože on neuměl německy, tak tam za něco rozmlátil, jo. Zval tam na ně, ani ne německy, no. Tak. Takže tam v těch jako státech s těma rozdílnýma populacema, tam to může opravdu drsný. Jo. A krom toho zase budu se opakovat, jako vždy, karma takových států, jako je Španělsko, Británie, Francie, jaká asi bude vzhledem tomu, co páchali ty dlouhá léta, že? A nejhůř jsou na tom asi Britové. Pak je tu ještě jeden jako zajímavý aspekt, a to je to, že jsou dlouhodobě nám zatajovány technologie, které už lidstvo má k dispozici. A nejsou utáveny z toho důvodu, jak, že by se lidstvo teda obtížně drželo v otroctví. A jak se říká, že nejhůře na tom člověk, co se cítí svobodný a neví o tom, že je otrok. Ano, přesně tak. A tady je ta, co chci říct, je, že mnoho z těch lidí, kteří sloužili systému, no, a byli sticha, protože to pro ně bylo výhodné, se může dostat a pravděpodobně dostane do situace, kdy už nebude mít co ztratit. Hmm. Takže promluví. Jo, když bude vědět, že prostě tak už mu bude stejně o život, rodina na tom bude špatně, stejně už, nebo už mi dokonce někoho zabijou v rámci těch občanských válek, tak promluví, protože už nebude, jak to říkával pan Marx, už nebude mít co ztratit, jen své okovy. Ano, to je pravda. Se přesvědčen, že poznání o tom, jaká je skutečnost, je velmi důležité. Jo. Já tady v této fázi, v tomto pořadu záměrně nemluvím o energii lásky, protože se tomu věnuju v té vizi 2020 a nemá cenu, abych se tady opakoval. Jo. Takže věřím tomu, že přes mnoha utrpení, která si prožijeme asi všichni, a třeba jenom v tom omezení pohybu, tak určitá míra utrpení tu asi bude. No, takže přiznám, že dojdeme k nějakému poznání. Ale určitá míra utrpení, to se asi nedá nic dělat. To, co se děje v Itálii, už se děje ve Španělku, bude se dít ve Francii, Británii, možná Německu. Jo. Ve Švýcarsku umírá, se nakazilo mnoho lidí a umírá velké množství. Že jo. Ta Švýcarsko je vždycky dáváno za vzor takřka ideálního státu, že jo. No tak to asi s tím nebude mít nic společného, že tam dřív asi bude hrát roli taky něco jiného. No ale tak tam hraje roli ta blízkost s tou Itálií, že s vysokou pravděpodobností mnoho Italů tam jezdilo pracovat, že jo, do Švýcarska na ty... Ale to je Francie, že? I Španělsko skoro, dalo by se říct, je blízko. No, ale to Švýcarsko tam má docela velkou hranici. Ty Alpy, že jo, tam jsou. Francie takto, že? Francie taky, ale tam myslím, že nejsou tolik ty střediska, jako, no, ale nevím, jako na té straně s tím Švýcarskem. A tady je zajímavé, že například nějaký italský lékař sdělil, že všichni lidé, kteří umírají na koronavir, byli loni očkováni proti chřipce. Zvůně tím, proč zrovna Italie má takové procento úmrtí, no. To jsou zajímavé statistiky, které by se nechaly vysledovat, že? Ale o tom se samozřejmě nemluví. A to je taky to podivní. Taky jsem dneska četl v souvislosti s koronavirem, že je zajímavé, jak vznikla v podstatě nezávisle na sobě, přestože se zase snaží nás přesvědčit o něčem jiném, tři ohniska, a to v Číně, Jižní Koreji a Itálii. A že vznikla nezávisle na sobě. Takže ten s těma netopímarama, to bude asi opravdu dost obtížné obhajovat.
No, mně se to zdálo připitomilé hned od začátku, že jsem si říkal, to je úplná blbost. No jo, tak jo. Takže vícekrát jsem o sobě prohlašoval, že jsem bezbřehý optimista a doufám, že to, co se děje, by mohlo skutečně napomoct k tomu, aby většina lidí si uvědomila, o co tady jde. Samozřejmě asi tady zbudou hrušínský, štětinové, hřebejkové, které asi nepřesvědčí nic. No, uvidíme. Jak dlouhodobě jsme manipulováni k otroctví? Já se omlouvám za to slovo, protože mi to můžou někteří vytýkat, že přeháním. Jo. Já používám výraz, který je běžně používán, ale obávám se, že jako do značné míry je to na místě, tento termín. Já jsem přesvědčen, že nás čekají velké změny a že do značné míry na nás, jakého druhu ty změny budou. Jak už jsem říkal, jsme manipulováni tím, jaká je nám předkládána vize budoucnosti. Jakou vizi budoucnosti nám předkládají média? Krize, katastrofy, úmrtí. Dá se mluvit o tom, že tyto vize by přispívaly ke zvyšování frekvence vibrací? Určitě ne. A transformace planety je podmíněna tím, že bude docházet ke zvyšování frekvence vibrací. Takže to, co se děje, je do značné míry, jak už jsem o tom mluvil také několikrát, i formou zpomalení či zastavení, zbrždění toho transformačního procesu. Konkrétně jsou to dvě, a týká se to teda hlavně té Evropy, protože ta je v současné době nebo v posledních desetiletích nositeli transformace. Tady není nikdo jiný, že jo? Možná teda ty Spojené státy, Kanada, nevím. Takže určitá forma krize je to, co nás čeká a nemine. Důležité je to, jakým způsobem my všichni budeme pracovat na vyústění této krize. Protože skutečně může dojít k podstatné změně a já myslím tím pozitivní změně. Pevně doufám, že k tomu dojde a my k tomu přispějeme svým vyladěním a konkrétním jednáním. Minimálně všichni můžeme pracovat na tom, abychom informovali co největší počet lidí o tom, co se děje a co nám mainstreamová média opravdu neřeknou. A samozřejmě tak, jako o tom mluvím ve vizi 2020, pracovat na vizi budoucnosti založené na lásce a harmonii. Když se vrátím ještě k té ekonomice, tak například na Sputniku jsem četl článek nějakého ruského ekonoma, který mluví o tom, že právě v současné době dochází k situaci, kterou už údajně předpokládal Karel Marx, který ale nepochybně netušil v 19. století, že by to mělo přijít až v 21. století. Podstatou je to, že systém, který je vytvořen a založen na neustálém rozšiřování a zvyšování národního důchodu, nemůže fungovat do nekonečna. Ano. Tak víme, jaká se dělá tragédie, že by měl poklesnout národní důchod, nebo že by mělo ubývat lidí. Jo. Ale přitom každému přemýšlejícímu člověku musí být jasné, že není možné, abychom vyráběli a spotřebovávali stále víc a víc. To prostě logicky není možné. No, možný by to bylo, kdyby byly neomezený jaksi zdroje. Kdyby jsme měli další planety. Kdyby byly neomezený zdroje. Jinak samozřejmě to absolutně není možné. Ale co je taky zajímavé, že teď, dobře si představit za normálních okolností, za normálního stavu, když by kles HDP o 1%, jak co by bylo za křik, co by se dělo za věci. Teďko to bude možná o 10, to by bylo na odvolání vlády, že přesně jo? Tak. Okamžitě a vůbec by se miliony chvilek a miliony buchvíčeho. A teď se vůbec nic neděje, ani se o tom nemluví, ani se nemluví o burzách, vůbec o ničem. Přitom tam ty burzy klesly možná už od začátku, co byly nastaveny, tak možná o 30% proti původnímu stavu. To je něco šíleného, to je absolutně nemyslitelné.
ani slovo. Už tady je vidět, jak je to všechno úmyslně prostě nafouklý, jak je to všechno úmyslně udělaný uměle, že to tak vůbec prostě fungovat nemůže. Ano, a na toto je třeba přijít. Na toto je třeba přijít v současné době. Míro, správně to říkáš. Systém není založen na tom, aby se uspokojili potřeby lidí, aby lidi byli šťastní a spokojení. Systém je založen na tom, aby se co nejvíce prodalo a výroba se neustále zvyšovala. Zase upozorňuji z určitého úrovně poznání, ne? Z těch vyšších je to ještě trošku jinak. Stále se vyrábí nové typy výrobků, aby si ty staré, i když funkční, mohly vyhodit. Také se do výrobků zabudávají kazítka. Ano. Když to řeknu slušně. Ano, ano, ano. Hele, jestli mohu, teď mi tady přišel krásný mail, tak trochu na odlehčení. Píše tady posluchačka nebo posluchač, já si myslím, že za tím koronavirem stojí feministky. Jo, píšou. Fotbal není, hokej není, hospody zavřený, žádné posezení s kamarády, tak do práce a hejbaj domů. Feministky. Nevím. Feministky, no. Samozřejmě je to jako form. Já vím, já přemýšlím. Co by se na to ještě nechalo dodat, ano? Jasně. Nevím, jestli ale zase feministky tak touží mít manželi domů. To není právě jako ideál pro feministku, že? Tak, no tak. Ne, tak jako zase, když trochu odbočíme od tématu, faktem je, že jsem čet úvahy a ty mi připadají smysluplné, že by ty krize měly zastavit to blázní, genderové bláznění. A to taky se neděje najednou nic, že? A s tou ekologií, jo. Já jsem například dneska četl, ono to prostě, tam je tolik zajímavých věcí, o kterých nevíme. Dělali průzkumy o tom, jak se neustále teďko tlačí na to, aby ty automobily uvolňovaly do ovzduší co nejméně částic, že třikrát tolik částic se uvolňuje z pneumatik, než z motorů. Jo, toho svinstva, no, ano. No. Je to možný. Ono, jako zamýšlet se nad tím logicky fakt nemá význam, protože když se zamyslíme nad tím, že nikomu nevadí, když tady jezdí tisíce tanků v rámci některého cvičení, který do toho prostoru vyvolají tolik škodlivin, který všechny auta v Evropě nevyrobí za rok, jo, tak a to nikomu nevadí. Jo, to ano, tankery. Proti tomu Greťka neřekne ani slovo, že jo. Ano, přesně, já to říkám taky. Jak jsou ty vojska, jak jsou značně neekologický, tam se nekouká absolutně na žádnou ekologii, že tam to všechno, má jediný smysl. Naopak tu ekologii zničit. Takže to je přesně ono. A přitom nejvíc prostředků teď v poslední době se dávalo vlastně do toho zbrojení, že jo? To byly šílený množství, co se do toho dávalo a pořád to rostlo. No. Já nevím, kdo to řekl, myslím, že Petr Pavel něco prohlásil, ale i to je jedno, že máme krizi a že je tu koronavir, ale stejně musíme na 2% na zbrojení. No, ale to je málo, že? To bude hodně málo, jestli je to kleslo o 30%, tak to bude hodně málo, jestli to bude teda z toho HDP. No, já tak to jim stačit nebude samozřejmě. Jestli to, když nejsou ty peníze, si koupej ty helikoptery z Ameriky. No, jestli už nejsou zaplacený, víš, já mám obavě, že jsou zaplacený. No nic. Tak zvláštním paradoxem je skutečnost, že nejméně peněz mají ti, kteří vytvářejí skutečné užitné hodnoty. Přesně tak. Někde v diskuzi jsem se dočetl, že jsem zaujatý proti realitním makléřům. Nejsem. Opravdu nejsem. Každá práce má svůj význam a také jsem je v životě už několikrát využil. Ale realitní makléři a další makléři a podobné profese skutečně nevytvářejí užitné hodnoty. Ano, přesně. Umím si představit, že naše civilizace dokáže fungovat bez realitních makléřů, ale neumím si představit, jak by zatím mohlo fungovat bez zemědělců, výrobců potravin, zedníků, elektrikářů, instalatérů, obráběčů, kovů, truhlářů a podobně. A přitom tito lidé mají v průměru podstatně nižší mzdy než ti. Bez nichž by nás svět
mohl klidně fungovat. No, dokonce, já musím dodat, lépe. Dokonce lépe měl fungovat, ano, určitě lépe. Copak my jsme znali dříve nějaké makléře, bankéře a takovéto věci, za socialismu nic takového nebylo. A když zjišťujeme, tak to snad fungovalo v určitých směrech i lépe, než je to dneska. Nebyly takovéto profese, absolutně. No. Dneska toho je prostě možná 80% takovýchto zbytečných, dalo by se říct, zbytečných zaměstnání, který si ta společnost vlastně vytvořila, jenom proto, že nemá uplatnění pro ty všechny. Vyrábět stačí pár lidí. No. Přesně tak, vyrábět stačí 10% lidí. No. Ale ještě bych to dokončil, protože ještě bych rád něco řekl k té meditaci. No, určitě. Politikům všude ve světě jde jen o moc. Opoziční politici jsou dnes takový, že jim nejde o nic jiného než kritizovat. Vůbec jim nejde o to, aby přispěli ke zlepšení situace. Naopak z nich přímo cítíte, jak se radují, když se něco nedaří. Ano, ano. Jde jim o jedinou věc, jak vyhrát příští volby. Proto je šance, že přicházející krize spoustu lidí probudí, že konečně prohlédnou. Dokud se měli přijatelně, tak touha pozdě nebyla tak silná. Až nebudou moci splácet hypotéky, a upozorňuji, že nějaké odklady hypoték jsou skvělá věc, ale jak dlouho to vydrží. Jo, samozřejmě za předpokladu, že všechno skončí a lidi se vrátí a bude to normální. Nebude to hned tak normální. Takže doufám, aspoň doufám, že konečně lidem dojde, jak jsou manipulováni a prohlédnou. Takže nakonec i přes konkrétní případy utrpení, kterému se nevyhneme, prostě ty lidi budou nemocní, nebude dostatek peněz a podobně, by to mělo vyústit v pozitivní změnu. Ale zda změna bude skutečně pozitivní, záleží na nás všech. Tak, já bych teda teď řekl něco k té meditaci. Dostal jsem zajímavou informaci, že lidé, kteří měli příznaky koronaviru, ale nebyli na testech, ale měli příznaky, si udělali meditaci na čištění nehmotných parazitů, tu světelnou explozi, ten světelný výbuch, tak jim to pomohlo a ty příznaky toho koronaviru odezněly. Mm-hmm. Ten vir je svým způsobem program, takže jeho rozptýlení by mělo pomoct. Mm-hmm. Udělal jsem teda novou meditaci na odstranění hmotných parazitů, to znamená koronaviru. Není to sice vědecky ověřeno, ta účinnost té světelné expozice, exploze, ale z mnoha jiných případů vím, že tyto meditace skutečně fungují a mají účinnost i u jiných nevysvětlitelných a nelečitelných nemocí. Tak proč by to nemělo účinkovat i na koronavir? Účinkuje to, znamená, je to mentální působení na hmotu. A dneska už je to prostě vědecky prokázáno. Takže k té meditaci. Meditace je zaměřena především na odstranění hmotných parazitů, především toho koronaviru. Já myslím, že když koronavir pojmenuju jako hmotného parazita, že na tom není nic špatně. Kromě toho samozřejmě nepochybuji, že bude mít i účinnost i na nehmotné parazity, tak jak já o tom jsem mluvil tady, ty takzvané parazitské kvazibytosti. Protože účinky podobné meditace na těch čištění nehmotných parazitů již byly mnohokrát prokázány. Samozřejmě nebyl to zcela exaktní důkaz, ale bylo to prokázáno tím, že se jedná o stovky lidí, kterým, když jsem udělal teda to čištění toho parazita, to rozplynutí té parazitické kvazibytosti, tak se jim ze dne na den odezněly potíže. Já vím, že na to lékaři jako nemusí slyšet nebo neslyší, i když teda na druhou stranu musím říct, což mě těší, že už i lékaři někteří teda samozřejmě si nechají odvést přisedlíka, takže tomu nepochybně věří a potvrzují ty pozitivní účinky toho odvedení toho přisedlíka nebo
rozplynutí toho parazita. Takže úspěšnost mentálního působení na hmotnou stránku reality byla již mnohokrát prokázána i zcela exaktními vědeckými experimenty. Myslím telepatie a teleportace nebo telekinéze, to zná ovlivnění předmětů, to prostě prokázali naprosto přesné experimenty, které podléhaly přísným protokolům, které jsou vyžadovány na takovéto experimenty. Takže není důvod si nemyslet, proč by tato meditace, která se říkám, nebo tato světelná exploze, která se v té meditaci používá, proč by nemohla být účinná i na takovou obludu, jako je koronavir. Meditace se skládá ze tří částí. Jo, můžu tě poprosit, kdybys tam dal obrázek ten? Počkej, myslíš ten, co jsi posílal? K té meditaci? Ano. Ano, já to jeden mám připravený dokonce, a teď nevím kde. Tak povídej, já tam mezi tím dám. Meditace se skládá ze tří částí. První část je klasická, kdo znáte meditace moje, použitá ve všech mých meditacích a jejím účelem je dosažení stavu rozšířeno vědomí a vytvoření ochranného vajíčka. V druhé části čistíme sebe od hmotných i nehmotných parazitů, toho koronavira, případně někoho blízkého. A ve třetí části, což je důležité, čistíme celé území České a Slovenské republiky. Já jsem o tom uvažoval, kdybych dělal meditaci jenom na čištění sebe, tak budu si fandit, udělalo by 120 tisíc lidí. My potřebujeme očistit 15 milionů lidí. Jo? Ano. Pro účinky na celé území České a Slovenské republiky je důležité, aby se meditace účastnilo co nejvíce lidí ve stejnou dobu a proto navrhuji meditaci dělat vždy klidně, kdo bude moct, každý den od 22 hodin. A hlavní kolektivní meditaci jsem naplánoval na sobotu 28.3. ve 22.00. Myslím, že teď v současné době, kdy jsou zavřeny všechny restaurace, kdy stejně jsou lidi doma, takže můžou od těch 22 hodin oželet tu televizi a pustit si tuto meditaci. Je podstatné informaci o této meditaci a době jejího konání rozšířit mezi co největší počet lidí, protože od počtu lidí se také bude odvíjet její účinnost. Meditace je ke stažení na mých stránkách v rubrice meditace v oddělení kolektivní meditace. Kromě toho bude na YouTube a kromě toho teda předpokládám, že i ty tam dáš zvlášť dnešní pořad a zvlášť tu meditaci na YouTube. No, mohl bych to tak udělat samozřejmě. No, aby si to lidi, protože já jsem se s tím setkal, že mnoho lidí mi řeklo, že si prostě neumí stáhnout něco. Když to kliknout jenom na YouTube, dokáže každý. Takže by bylo skutečně dobré, aby se této meditace zúčastnilo co nejvíce lidí. Takže prosím, žádám, zúčastněte této meditace a dostaňte to mezi co největší počet lidí. Tak, a myslím, že můžeš tu meditaci pustit, protože já myslím, ona máš... Pističku ne ještě? Ne, to pističku bych neriskoval. To bychom ale zvládli krásně, to by bylo akorát. No, ale radši, ať je tam ještě rezerva na... Na to, jo. Kdyby nějaké dotazy a podobně. Jo, já jsem jenom chtěl tadyhle ukázat mezi tím, co jsme tady to, tak koukni se, co jsem si vyrobil, hele, koukni se. To je dobře. To není, to je na tiskárně. To Aha. je na 3D tiskárně. Koukni se, hele, jaký krásný robotický jo. náhubek. Vidíš to? To je paráda, co? No, tak kdybyste jenom měl zájem, já to nosit nebudu. Tak. Ten obrázek tam dal, jo, já jsem teďko nesledoval. Ano, ten obrázek tam byl, ale teď v té meditaci tam samozřejmě bude taktéž, takže já tam musím... No, to je prostě to vytvoření toho ochranného vajíčka nad tím územím České a Slovenské republiky. Ano. To je závěr. Dobře. Abychom bránili dalšímu teda průniku. Tak, já tam musím takhle změnit toto a dáme tam teda tu meditaci. Ono by to mělo skoro být dokonce.
Ale přece jenom tam asi nějaký 4 minutky budou ještě, ano. Že? Tak fajn. Takže jedeme. Meditace na odstranění hmotného parazita, myslím, že se to jmenuje. Hmotný parazit. No tak. Jeden by nestačil. Dobře, tak. Dobře, jede. Meditace na odstranění hmotných parazitů. Pomalu zhluboka dýchej, plně se koncentruj jen na svůj dech. Přímo fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa. Nádech, výdech a splívej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splívej. Plně se koncentruj na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové rytmy a ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry. A při výdechu KHA tato energie proudí všemi směry. A při nádechu OM cítíš, jak ten proud energie proudí čelem do tvé hlavy, do tvé šesté čakry. A při výdechu KHA cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu KHA přímo fyzicky můžeš cítit, jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed své hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřed se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako nafukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka.
a znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak tuto energie, oranžová energie druhé čakry, vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry. A při výdechu bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry. A při výdechu krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo. Každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit být naplněn láskou. Soustřeď a přijímej co největší množství božské čiré energie, která jako vír po spirále proudí sedmou čakrou do místa mezi tvojí srdeční čakrou a krční čakrou. A v tomto místě se tato energie hromadí, neplyne nikam do prostoru, stále se tam koncentruje a s každým dalším nádechem přijímáš stále větší množství energie sedmou čakrou do místa mezi srdeční a krční čakrou a vnímáš, jak se toto místo touto energií nabíjí, jak se tam ta energie stále zhušťuje, jak se tvoří přímo výbušná směs a stále při nádechu OM a při výdechu KHA tato energie proudí do místa mezi srdeční a krční čakru a ty vnímáš, jak se tam ta energie stále zhušťuje. Přímo můžeš vidět, jak ta energie světelkuje,
jak se to nabíjí stále větší energií. A stále při nádechu OM přijímáš energii do sedmé čakry a při výdechu KAM do toho místa mezi čtvrtou a pátou čakrou. Můžeš si pomáhat i rukama nad tím místem. Udržuješ tu energii, aby neunikala nikam do prostoru. Můžeš přímo fyzicky cítit na svých dlaních tu energii jako mravenčení, jako teplo. A cítíš, jak s každým dalším nádechem tato energie roste, jak ta energie je stále výbušnější. Stále přijímáš další a další energii. A ta energie je stále výbušnější. A nyní se soustřeď a při dalším nádechu se mohutně nadechni sedmou čakrou a přijmi energii do hrudi a při dalším výdechu prudce vystřelíš tuto energii do toho místa mezi čtvrtou a pátou čakrou, které je nabito tou energií. Tak se připrav. Nádech OM a výdech KA. Vystřelíš tuto energii do své hrudi a vnímáš, jak ta energie vybuchla. Tak ještě jednou. Nádech OM a výdech KA. Ještě jednou vidíš, jak se ten výbuch zvětšuje, jak ta světelná exploze, jak rozbíjí všechny parazity, jak čistí celé tělo od všech parazitů, od všech negativních prvků, které jsou v těle. A jak je odplavuje daleko do vesmíru. Přímo fyzicky můžeš vidět, jaké si malé částečky, jak se rozpadají a jak jsou tou světelnou energií odplavovány pryč ven svého těla daleko do vesmíru, který si je zpracovává na pozitivní energii. A vnímáš, jak celé tvé tělo je vyčištěno od všech negativních parazitů, od všech nečistot. Přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje tělo očistilo, tvé tělo se očistil od všech hmotných, ale i nehmotných parazitů, které se rozplynuly jako programy, se rozplynuly a už nemají žádnou účinnost na tvé tělo. A cítíš, jak se tvé tělo díky tomu plně uzdravuje, jak tvůj imunitní systém se nabil energií, která ochrání před všemi dalšími hmotnými i nehmotnými parazity. A nyní se opět soustředí. Přijmej co největší množství božské čiré energie
sedmou čakrou do své třetí čakry a odtamtud do prostoru nad Českem a Slovenskem a opět co největší množství energie proudí do tohoto prostoru a splývá se všemi energiemi ostatních účastníků meditace. A přímo můžeš vnímat, jak ta energie, jak se koncentruje v této oblasti zahrnující Česko a Slovensko, jak ta energie housne a opět se stává tou výbušnou směsí. Přímo vidíš, jak to začíná zářit, jak ta energie fosforeskuje. Můžeš to i cítit na svých dlaních, jak se tou energií nabíjí celý prostor nad Českem a Slovenskem. Jak tato energie prostupuje celé území Česka a Slovenska. Jak prostupuje všechny lidi a všechny bytosti na tomto území. Jak všechny bytosti, všichni lidé, jak jsou zaplněni touto úžasně silnou energií, která stále housne a stále přijímáš energii sedmou čakrou do své třetí čakry a nabíjíš celý tento prostor a stále při nádechu OM proudí energie sedmou čakrou do tvé žaludeční čakry, třetí čakry a při výdechu KHA proudí do tohoto prostoru a ty vnímáš i to, jak tam proudí od všech ostatních účastníků meditace. Jak ta energie je stále silnější, hustší, jak je to stále výbušnější směs. Stále se plně koncentruj na to proudění energie, která proudí tvou sedmou čakrou do třetí čakry a odtamtud do celého prostoru Česka a Slovenska. Stále vnímáš ten silný proud energie a vnímáš, jak ta energie stále housne, jak ta směs těch energií všech účastníků, jak je stále hustší a výbušnější. A nyní se připrav a příštím nádechu přijmi co největší množství energie sedmou čakrou a do hrudi a při následném výdechu pošli tuto energii do toho prostoru nad Českem a Slovenskem, tak aby tato energie vybuchla. Tak se připrav, nádech OM a výdech KHA. A vidíš, jak tato energie vybuchla. A ještě jednou nádech OM a výdech KHA. A vnímáš, jak tento výbuch, jak tato světelná exploze, jak čistí celý ten prostor, jak odplavuje daleko do vesmíru
všechny nehmotné a hmotné parazity, jak je rozptiluje, jak tyto programy přestávají fungovat, jak jsou všichni lidé pročištěni a zbaveni nehmotných i hmotných parazitů. A vidíš, jak ta světelná energie stále proudí a unáší všechny parazity hmotné, nehmotné, všechny nečistoty daleko do vesmíru, který si je zpracovává na pozitivní energii. A nyní se soustřeď a vytvoříme nad Českou a Slovenskou republikou ohromné ochranné vajíčko. Takže nyní přijímáš energii sedmou čakrou do první čakry a odtamtud červená energie první čakry jako nafukovací balónek vytváří první ochranou vrstvu nad územím Česka a Slovenska. A opět přijímáš energii sedmou čakrou do druhé čakry a odtamtud oranžová energie vytváří druhou ochranou vrstvu. Energie proudí sedmou čakrou do tvé třetí čakry a odtamtud žlutá energie vytváří další ochranou vrstvu nad celým územím. Energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a odtud krásná zlatozelená energie lásky vytváří další ochranou vrstvu. Energie proudí sedmou čakrou do tvé krční čakry a odtamtud bledě mudrá energie vytváří další ochranou vrstvu. Energie proudí sedmou čakrou do tvé šesté čakry a odtamtud tmavomodrá indigová energie vytváří další vrstvu ochranného vajíčka. A naposledy energie proudí do sedmé čakry a odtamtud purpurově fialová barva vytváří poslední ochranou vrstvu. A nyní přijímej energii sedmou čakrou do srdeční čakry a odtamtud nádherná zlatozelená energie lásky zaplňuje celé toto ochranné vajíčko. A naposledy proudí energie sedmou čakrou do srdeční čakry a zlatozelená energie lásky zaplňuje všechny lidi, všechny bytosti na území Česka a Slovenska. A vytváří se tak ochrana proti průniku dalších parazitů na celé území i do jednotlivých bytostí a lidí. Můžeš přímo vidět, jak toto ochranné vajíčko plně chrání celé území před parazity všeho druhu. A nyní se pomalu navracej zpět. Začni vnímat své tělo a své okolí. Rozhýbej ruce a otevři oči. Děkuji. No, vidím. Tak, Míro, co to ta meditaci řekneš? No já. Co to mělo přinést?
No, odstraní koronaviru. Nebyla tam trochu chyba, já jsem teda neposlouchal celý, ale nebyla tam ta druhá čakra zmíněná místo šesté? Znova? Tam se mi to nějaký přeházený. Ale nevím, já jsem to moc teda neposlouchal, ale co jsem tak zaslech, tak se mi to zdálo, že to tam bylo nějaký trošku přeházený. Ale možná, že jsem se jenom splet, jak jsem tomu nevěnoval takovou pozornost. Nevím o tom, no. To jsem měl ještě telefon. Byla to kontrola několika lidí, takže... Neříkali to tak, a se mi asi něco zdálo jenom. Dobře, nikdo zatím nepsal, nebo možná, že ano, nevím, já se musím kouknout. Ano, koronavirus je byl předpovězen už v roce 81 a tak dál. Bylo tady víc věcí, kdy to vlastně bylo takto už předpovězeno, ale o tom vlastně ta meditace nebyla, ta byla o tom, abychom se ubránili takto duchovně, že? Mentálně tomuto průšvihu, který je podle mě teda uměle vytvořen, aby to něco způsobilo. Něco zakrylo. Dobře, Míro, kdyby někdo chtěl zavolat, tak ještě určitě může, nebo ještě něco chci říct si na závěr. Ty máme ještě 4 minuty do konce. No celkem ani ne, jenom bych chtěl požádat skutečně, kdyby bylo možné teda tuto informaci o té meditaci rozšířit na co největší okruh lidí, aby v tu sobotu v těch 10 se opravdu... Protože čím více lidí, tím prostě ta meditace bude účinnější, no. A snad přinese teda ty kýžené účinky, protože ten obrat tady by jako asi skutečně zbytečný, abych vysvětloval, v čem by to bylo všem pozitivní. To, že nastanou nějaké ekonomické důsledky, ty nastanou podle mě bez ohledu na to, jestli se nám teď podaří bleskově vyřešit ten koronavir. Míro, je tu telefon, takže si ho vezmu. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer všetkým, to je Michal Žilina. Ďakujem Mirkovi za meditáciu a možno, že tá ma trošku nakopla. Také poznatky ohľadne toho koronavíru. Vírus sám o sebe je neškodný, on potrebuje nakopnúť. Takisto, keď máte pištoľ vo vrecku, pokiaľ netlačíte spúšť a neodpálite zápalku v nábojnici, tak sa nič nedeje. A to isté aj s vírusom. Vírus môže drichmať s prepáčením aj tisíce rokov zemi, hoci kde nič sa nestane, potrebuje spúšťač. To znamená, že prvom rade by sa mali zamerať ľudia odborníci na to, čo bolo spúšťačom toho, že ten vírus takto zblbnul, pokiaľ vôbec nejaký bol. To je jedna vec. Ďalšia vec je tá, že pokiaľ je sa teraz robia tieto opatrenia, že 2 metre od seba, alebo čo ja viem, čo je ten vírus, to sú nanočastice, je to od asi 50 nanočastíc, to je 50 miliardín metra. To znamená, že či ja budem stáť meter za nejakým alebo 2 metre, okolo mňa prúdi vzduch. Dneska som bol na pošte, okolo nás to fučalo, ale my sme museli stáť 2 metre od seba, lebo. A ďalšia taká perlička, čo by som chcel povedať, že rúšky, ktoré nosíme teraz, sú antibakteriálne. Či sú antibakteriálne. Som na Wikipedii našiel, že baktérie majú rozmer 0,3 až 2 mikrometra, čo je miliontiny metra. Kdežto vírus, tento koronavírus, má rozmer asi 50 až 100 nanometrov, čo je miliardina metra. To znamená, že rúška je niečo podobného, ja keby som postavil plot proti vrabcom a dúfal, že zadrží inváziu komárov. Tak. Já to vím samozřejmě, ale mnoho lidí říká, že aspoň něco, když nic, než nic, takže takovéto věci. Nebudeme to dál řešit, toto už je mnohokrát samozřejmě vyřešený a vysvětlený, protože už máme 21 hodin. Já vám moc děkuji za zavolání, mějte se krásně. No. A Míro se nám ztratil. Míro, ty jsi se odpojil asi už. Ano, ale to jsem nebyl já, to byl Míra, který se takto ztratil.
bez rozloučení takzvaně. No, to nevadí, stejně už je konec, takže mějte se moc krásně a já i za Míru a už volá znova, ona si máš nějaké špatné tlačítko. Míro, co se vlastně stalo, co se tam, že jsi se tak... Nějak počítač se rozhodl, že už je konec a vypnul se. Vypnul se sám, jasně. Tak já už jsem i za tebe se rozloučil, no, tak... ale nevadí, můžeš ještě samozřejmě sám, takže ještě máš možnost se rozloučit a tím to ukončíme. Takže já se loučím, naschledanou, dobrou noc. Tak a já taktéž, samozřejmě bude následovat studio Midgard. A zítra, pokud chcete, tak budu mít pořadu zkoumavka určitě Milana Vidláka a Oldu Lukáše. Oba dva napsali velmi výborné články, jak Milan ve svém časopisu Šifra, který mi rozhodně doporučuji, abyste odebírali, a nebo i Olda taky napsal velmi zajímavý to. Věřím, že se o tom budeme bavit zítra v celém tom pořadu. Mějte se pěkně a ještě upozorňuji na ten čtvrteční pořad s Lenou Heclovou na našem druhém programu SV24. Televize bude stejná, jinak SV24. To jsou mé programy. Samozřejmě budou tam ještě mnohé zajímavé programy z jiných studií. Mějte se krásně, hezký večer a poslouchejte dál Svobodný vysílač CS. Naschledanou. Já jsem lásky plná.